Dneska je to ze hry Cesta kolem světa za 80 dní. A já pane, už vím, co mám dělat. Tamhle, jak jsem na druhé straně, tamhle je ta věc, jestli se můžete vědět, tak podle toho máme dávat kození. Máme se jako jedno, jestli tam to, tak to vím. Jestli to by mělo přijít sem. Jo. Sůl by měla přijít sem. Pomodli se. Děkuji. No. Počkej. Jo, synka by měl přijít asi tady to. Asi jo. Děkuji. No. Takže tady na tam doleva teďka se nevím, ale tady počkej, co tam je? Vlastně to vypadá asi na tady to, že jo? Nebo já nevím. Daj. No, to bude asi tohle, no, možná. Já se pak to možná vysvětlně přehodím. Tady pod to, jaký je ten nákres. No, tak sem dáme koriandr. No. A semka dáme teda co? No. No, tak počkej, no, tak co bychom tady mohli asi tak dát, no. No. Tak počkej, mám to teda nebo ne? Jo. Takže tady my musíme dát šafránek. Její. No. Takže tamhle to máme. Tamhle to. Počkej, jestli si myslím, že tady to máme, že jo? Jo, to máme. Takže teďka se půjdeme dolů. No. A semka dáme, myslím, že zubíček. No. No. A počkat. Já pak ještě, nevím, tamhle jsme byli, takže musíme pak jít tamhle dolů. A je pak ještě tady. No. Ale, no. Vidíte to sami, no. To prostě si musíme nechat před poslední. A ne úplně na poslední, myslím, že pak bychom to si neviděli. Takže dobrá. Semka dáme tady tohle. No. Takže tady máme tady tohle, dobrá, tady máme tohle. Takže ještě tady musíme si udělat tady ještě tady tohle a ještě tady pak tady tohle. No tak dobrá. Tady si myslím, že máme dát zázvorík. A pak už mi tady bylo jenom japonský peps. Co, no, nějaký kardamon. A ještě asi něco. Ale to myslím, že jsem všechno zase dal. Asi správně. A tady teďka, co tady mám vlastně dát? No. Jo, aha, what? Já natáčím a nevím o tom, myslím, že tady někdo volal, takže pardon, jestli jsem byl slyšet. No, asi jo. No. Já tu tady dám tady, já tady dám tady tohle. Jo. Oni ví, že to je špatně. Tak protože se o ně neuzne. No, ale já tady dám tady tohle. A jestli to ještě stihne, tak ne. Aby se, jo. No, tak. Jenom v části to stihla ta hra. No, pomodlite se ještě jednou. Namaste. Jo, děkujem. No, takže mi zbyly 2 koziny, no. Ježíš. Zbytečný utracení prachu, no.
No a teďka už se stačí jdem nahoru, vzít to, co je tam hore. Počká, ale čeho se bojí krávy? Myslím, že hadu, že jo? No a taky tady slyším nějakou hadici, no. Takže myslím si, že v tom asi bude had, no. Když tady to vypadá jako na hady. Teďka pryč, že máme jít do hotelu, jestli já to chcete vyskočit. Jo, je to rychlejší. Já se vám ozvu, až budu u hotelu. No, tak už jsme tady a doufám, že se nestane to, co se stane. Jo, stane. No že nápadne, stalo se přesně to, co jsem myslel, že se jako určitě stane, no. Je prostě, že to roztáhne ruce, no, takže je to chyba hry, no. Jdi do hotelu, no, a co v hotelu, no. Hello, I'd like to stay a night. There's a message. Jo, tady ještě prašulky, jaj. My jsme měli jenom pár drobných, no. A najednou máme několik tisíců, no. Tak si ještě tady bychom nahrávku. My dear nephew, congratulations on your rousing success in Cairo. You remind me so much of me when I was your age, only I was better looking. This should be Kaz Lodge. He is the man who helped me to complete many projects in India. Unfortunately, my memory from that time in my life is foggy. You'll have to ask him for the construction map from 1858 to 60. He will know. This is my system to prevent floods by draining the rainwater from the city. Then come back to London with the utmost speed. The weather is especially lovely this time of year. Strange message. Why this chill and this lack of confidence? I haven't been this scared since my first prom date. It seems to me that my uncle must prove his paternity concerning 4 inventions and not 2. Could evidence of the 2 have been found somewhere in a drawer? Matthew owes me an explanation. I have to send a message to my uncle. Lol, tady nějaký trošku menší bug. Když budu takhle menší, tak se stane tohle. A teďka myslím, že máme najít nějaký dům, ale já si myslím, že vím, kde to je to někde tady někde. Kdyby jsme jako šli takhle a tady doleva. Asi myslím, jestli se nám to uznalo. A nebo se musíme někoho zeptat. A jo, je to tady, ale co je tady tohle za deštníky? Kouzelný deštníky, které se objeví v sedaváma. Jo. Asi jdu špatně. No proč ne? Přesně na druhou stranu. Ale stejně jak bychom něco museli asi zaplatit, ne? No. Takže to musíme jít teďka takhle sem, nebo... Jo, asi obejít. Protože myslím, že to má být nějaká cesta, kde tam bude i voda. Takže myslím, že to se tady musíme obejít. Jo. Říkala jsem mi, že tady bude voda. A jsme tady, no. Tak dobré. No tak vlastně dobrá. Jsme tady. A teď musíme vědět teďka tady něco. A něco. Si hodí. Ale nevím co. Hello, is there anybody here? Hello? Halo? Hledám nějakou paní, nebo pána, já nevím, koho to tady mám jako hledat.
Aha, tam je nějaká paní, tady jsou nějaký pánové. Dobrý den, paní. Hello. May I ask who you are? My name is Oliver, and I'd like to speak to Mr. Shankar about the English engineer Matthew Lavishart. I'm Engineer Shankar's loving daughter, Anand. Unfortunately, my father is unable to receive you. He is quite old and tired. May I inquire as to the purpose of your visit? Well, some time ago, my uncle invented a system to drain the rainwater from the city of Bombay and prevent floods. I'm sure you've heard about it. It's everywhere in the city. Would you like a cup of tea? How very civil of you, but no thank you. Tea stains the teeth. Well, this is an old story. Your uncle must have been in India around many years ago. Well, yes, he was, but it's not like he's still living in the past. I'm here looking for the document proving that my uncle was responsible for this anti-flood invention. I quite understand. However, the problem is the invention only belongs to your uncle in his demented dreams. You see, when your uncle was here in Mumbai, he married a beautiful younger woman. 2 years after the wedding, she died tragically in a flood caused by a monsoon. He was terribly heartbroken. My uncle tells a lot of stories, but I haven't heard this. No. Of course you haven't. Your uncle was plagued by guilt over her death and tried to invent some way of solving the flood problem in our city. All scientists are slightly wacko by nature. This made him delusional. My uncle may be offbeat, but I assure you he's not delusional. Alas, I see delusion runs in your family. My father was working on a system to drain water from the city. Your uncle heard of this and tried to force his way onto the project. Your uncle was so racked with grief he became deluded. He convinced himself he had invented the anti-flood system. It happens all the time. You can read about it in any psychology textbook. Your uncle has no patent because they do not patent dreams. My father created the system. You know, I'm betting your story is filled with as many distortions of the truth as a politician's speech. This is not dissimilar to the situation I found in Cairo. An English administrator good for nothing but generating red tape tried to steal an invention from my uncle by claiming credit. Unfortunately for him, I found my uncle's patent after a little research. I have no doubt that this will be the case here too, after a misadventure or two. I'm in constant contact with my uncle, and his senses are entirely intact. I bid you a not-so-fond adios. Not so fast. Parashata, grab this meddler and take him to a nice, safe, out-of-the-way place. Oh, God, my aching head. I feel like I'm hungover, but without the nice buzz. Are you alright? If I was all right, would I be moaning? Who are you? My name is Ayodha. I'm an actress from Bollywood, the film studio in Bombay. That sounds just like Hollywood, a little place in California. I've never heard of it. Figures the Americans would copy us. Well, now what have I got myself into? We're in some kind of laboratory. There's a big... The daughter of Dr. Shankar. Are you trying to reclaim a patent from her father, too? No, nothing so boring. I'm a very famous actor. This no-talent wannabe has taken me Well, it seems deceit runs in her family. I'm not following you. Her father stole an invention from my uncle. Unbelievable. They are even worse than the evil villains in the film I'm in. Yes. What part of the city are we in? That is the most frustrating thing. We're in the center. There is a door out of here, but no way to get to it. Maybe this huge I believe it's a telescope, not a microscope. I wouldn't know. I'm an actress, not a scientist. Okay, I'll see what I can do. Řekni mi, proč jsi unavený, když jsi doteď spal. No, protože tě omráčil, no, tak si vysvětli, že jsi měl spát, no. A jak jsi to jako ovládá, nebo co? Jak jsi to ovládá? No, nebo co jsi s tím jako dělal? Počkat. No, jo. Můj čas a Fogův čas, úplně stejný, dělej. A myslím si, že teďka je nějak půlnoc nebo nějak asi tak. A je to žebřík? Jo, aha, ne, tak to tady skoro nebude. Já se tady nějak otáčet, nebo nevím. Takže, co bych tady měl jako dělat? To mi povězte, co tu mám robiť. No, otáčet se to nejde.
Tak, co tady mám dělat? A my si takže napadme, když už co jsme měli udělat, tady je takový kolo a tím posouváte jakoby ten dalekolet a jak máte ty schody, tak tam jsou jakoby nějaký ty hvězdičky, no a tam se kde jsou takový jakoby silnější jakoby hvězdy, prostě jsou takový ty větší, no tak to tam máte jakoby dát, no a tady mám nějaký obrazec, no prostě nějaký obrázek a my se to musíme zadat k tím schodům, kde byla ta hvězda, což bylo tady, takže to prostě musíme jakoby ujet to, kde prostě je, takže tady to je nejvýš a tady to je taky nejvýš. Takže tady máme to býka, nebo co to jako je, no. Ano. A tady máme, takže 1, 2, 3, 4, 5. A myslím, jako jestli to má tady být, jako asi jo. Jo, je tomu tak. Takže tady pak máme nějaký divný písmenko, no. Vypadá to nějaký Ačko skřížený s něčím, co neznám. Takže a kudy jsem to slez? Jo, aha. Takže co? Takhle to předtím nebylo. Jo, aha. Jo, jak my se na to lezeme, tak my to tím otáčíme. Takže nějaký Ačko s něčím to bylo. Jo, tady tohle. Vy se doufám, že to vy už chápete, já jo. Tak budu se doufám, že to jako chápete už jako i vy. Tady 1, 2, 3, 4. Takže to zvednu jednu nahoru. A tady je to kolik? A tady to 3. Ruky. Takže tady to stačí teda zvednout jednou nahoru. A pak, až tam půjdu úplně naposled. No, tak to bude naposled. Takže ukáž, tady seš. Jo, takže to je prostě nějaký divný znáček, no. Jo, to je tady ten, jej. Ale my potřebujeme jít semka. A kde pak je ten znak, no? To není on, to je taky ne. No, kde je? Jo, tady je. No, a teďka ten poslední. O, hvězdička. Tak pojď ke mně. Jo, OK, dobrá. OK. Jo, počkej, takže to bude tohle někde, že jo, vy jste tady takhle proběhnout random a pak vám tam musíme. No, takže výborně, máme 30, úkol splněn. A teďka už nám půjdeme sem, že jo. Skočíme na to a poběžíme. Nebo co bude? Jo, aha, zase začneme takhle skočit, aby jsme venku. You're a very clever fellow. It's a shame I'm already engaged to somebody else, and there's no way you could help me further my career. Otherwise, we could have made some beautiful music together. And by that, I mean... I get your subtle innuendo. What kind of films are you in? My movies are big-budget blockbusters. Ah, I see you're a character actress. I'm betting you're gonna win an Oscar someday. I'm not sure what that is, but I'm sure I will. Aren't you afraid of Anand Shankar? How will you face her? I have many low friends in high places. You meet those types of... Don't know, don't really care. It means happiness. After I'm done with her, she will have to change her name to Mush. Well, don't let me get in your way. Until we meet again at the Academy Awards. Tak dobrá. Jít do hotelu. A proč mám jít do hotelu, když jsem se teďka vrátil z vězení? A pokud jako můžeme jako brát jako vězení. Protože to bylo tak trošku vězení.
jsme tam ještě usnuli ke všemu. No počkat, abych se tak chtěl podívat. Jo, máme úplně stejně. Že bychom se zvládli úplně stejně. Za 80 dní. Protože ta hra se jmenuje Cesta kolem světa za 80 dní, takže by se to a měli zvládnout za 80 dní, ne? No. No, tak dobrá. There's a message for you, sir. No nekecej. Jo, aha, tady leží. Tak to pustíme, ne? My dear Oliver, you are absolutely right. I do owe you an explanation about my previous message. Your parents, for some reason, hold me responsible for this situation. My guess is they've learned that you're making this trip around the world as a consequence of my blunder. Your father hasn't found any better solution than to block every money transfer from my account in the... He has also threatened to disinherit you. And I fear that he's furious enough to do just that. My dear boy, I cannot give you any more money for the rest of your journey. I don't want... This is why I'm begging you to use the remainder of the money to make your way back home. I have to send a message to my uncle. Hello, I'd like to send a message. Of course, sir. My dear uncle, it seems my trip around the world in 80 days has irked my family off. I'm not surprised. Anything I do irks my family off. Hey, come here, lad. Hello, a G-Pack member. How are you, Mr. Mick Mayo. We heard that someone's trying to interfere with your trip around the world. Yes, I've had a few minor adventures. Nothing I can't handle. What are you doing here? We want to start mass production of kilts. India is the biggest and least expensive centre for textile manufacturing in the world. And you know we Scottish like to get the most. Here we can make 3 times more kilts than in Scotland for the same price. There are still a few details to iron. Outsourcing to India. Not very original, but very industrious. Hoot, man, I almost forgot. There's a man who knows about your uncle. His name is Ravish. He's an elephant tamer. Najděčte si členy, bla bla bla, a posléze Ravíše. What? Jo. Tak to je po celý mapě, no. My se ale dáme pro... Já si myslím, že se to mohli nechat na další díl. Takže dáme, pánové, pokud se vám video líbilo, zareďte like, odběr, video si můžete